Ano, já si v úvodu říkal, že my jsme udělali takový zajímavý mix toho, jak k CRM přistupují malé firmy, velké firmy. Moje čest, jak si je to nastartovat tím, podívat se trochu, jaký jsou vize a jaká je strategie CRM. Jste na správné konferenci? No, ten název CRM, Customer Relationship Management, takže jestliže děláte něco, jakože vybíráte CRM, nebo máte projekt CRM, nebo nejste spokojeni s tím, jak funguje CRM, tak určitě. Ale nejenom tady v tom případě, protože CRM má řadu dalších jmen, to znamená, i když chcete třeba vylepšit marketing, nebo když chcete vylepšit sales, nebo jestli děláte projekty typu optimalizace zákaznické zkušenosti, třeba na vašich stránkách, a nebo jestli máte projekty, které se někdy v těch velkých firmách jmenují tak hezky, jako třeba projekt Blue nebo projekt Green a tak, tak jste asi taky správně, protože tohle všechno obsahuje to všechno obsahuje fenomén, kterému se říká CRM. No a my jsme přemýšleli, jak jako nejlíp zobrazit to, jak často zákazníci vidí jakoby tu vizi toho CRM. Jak se to představují, když vlastně jdou do něčeho takového. A asi úplně nejlepší obrázek je tohle. To je takový hezký červený auto. To, proč to představuje tu vizi, je proto, že tam vidíte takovou tu kompaktnost. Jo? Je to takový, je to jasný design, prostě jasný cíl, je to auto, je to sportovní auto. Je to prostě optimalizovaný pro ten cíl. Jo? Není tam žádný prostě dokonalý design, všechno do sebe zapadá, všechno jako to spolu funguje. No, co ovšem však vidíme často, jak to pak v realitě vypadá, ten obrázek vypadá jako trošku jinak. A to je takhle. No, je to taky auto, že jo? Ale má 4 kola, tak jako jede, je třeba o něco pomalejší, o něco menší, ale co je tam hlavně zajímavý, že dost často jako ta optimalizace a ta ladnost toho, že by to bylo jako to jedno hezký, velký, jako v čem to všechno vlastně je, a celý ten pohled na toho zákazníka a všechno jako integrovaný, tak jako obvykle je to tak jako trochu dolepovaný, tu se něco přikoupilo, tu mi kamarád udělal něco v Excelu, tu mám nějakou databázi v Excelu, tak to jsou takový ty nálepky, co tam máme. No, a co my vidíme, že vlastně CRM je vlastně cesta. CRM to není implementace softwaru, CRM je opravdu cesta. A pak, když jsem na cestě, tak si potřebuji rozhodnout 3 věci. Odkud jdeme, jaký je ten výchozí stav, kam jdeme a čím se tam dostaneme. Odkud vycházíme, to je docela důležitý, že jo? Protože jestli vycházím z Prahy nebo třeba ze San Franciska, tak to ovlivňuje spoustu parametrů té cesty. To znamená náklady, potřebnou formu dopravy, čas, jestli tam potřebují nějaké doklady. No a obdobně to se CRM. Je naše výchozí situace, že máme nepropojené oddělení a systémy, máme nepropojené procesy, nebo máme už skvěle integrovaný, jsme jednoduchá malá firma, která má procesy jasně viditelný a propojený. Jak to máme dokumentovaný? Jaká je kvalita našich dat, když uděláme mailing? Funguje to? Umíme vůbec udělat mailing nad naší zákaznickou databází? Vrací se nám to? Jako máme předchozí zkušenost s implementacemi? Tím, že je to opravdu dlouhá cesta, tak umíme vlastně řešit takové projekty, anebo to bude něco nového pro nás? Děláme takovýhle projekt poprvé a nemáme s tím zkušenosti. Jaký je obor našeho působení? Trochu jinak to funguje v retailu, trochu jinak v utilitách, tak jak tady určitě kolega Servé bude říkat. Opravdu záleží na tom, odkud pocházím. Kolik lidí bude v tom CRM systému pracovat? No a kdo je hybatelem cesty? Proč vlastně vůbec tu věc děláme? Tlačí nás uživatelé, nebo management, nebo vedení, nebo dokonce zákazníci? Kam jdeme? Ta analogie, kterou já tady používám, to, kam jdu, samozřejmě ovlivňuje spoustu parametrů, že jo? Kolik to bude stát, v některých městech zažiju kulturní šok. Taky záleží, odkud vycházím. To je jako to, jo, protože to ovlivňuje, jakoby to, jak se do té destinace dostanu. Já jsem třeba zjišťoval, jsem se snažil najít lety na Maltu, a já jsem zjistil, že tam není přímý let třeba, což mě překvapilo, jo? Ale na druhou stranu je třeba do jako nějakých vzdálených ruských měst, tam ten přímý let je. Takže není to jenom o té vzdálenosti, ale je to i o tom cílovém stavu. No a tady v té analogii s tím CRM je to vlastně stejný. My jsme vlastně v rámci Gartneru jako viděli hodně implementací úspěšných, tak teď mi
Jo, dobrý. Hodně implementací úspěšných, hodně implementací neúspěšných. Máme přehled nějakých 150 případových studií. A dá se tam vyhledat 4 jakoby vzorce. Jsme se snažili koukat, co bývá tou typickou hodnotou toho CRM projektu, těch úspěšných CRM projektů. Tak to bývají 4 kategorie. Ta první je taková, že se opravdu chceme zaměřit, vlastně změnit kulturu té firmy, že se zaměřím na tu hodnotu pro zákazníka a že se snažím řešit a vůbec znát a řídit spokojenost toho zákazníka. Druhá může být, že prostřednictvím CRM se snažím zlepšit brand. Třetí takovou kategorii CRM projektů, ty jsou vlastně o tom, že rozšiřuju hloubku a šířku vztahu se zákazníkem. To znamená, že jestli jsem tradičně něco dělal pouze na pobočce, anebo jsem měl obchodníky, kteří jsou v poli, tak já vlastně přidávám třeba nový digitální kanály. A díky těm novým digitálním kanálům přidávám tu hloubku, protože já o tom klientovi vím víc a víc. A my tady budeme mít řadu techničtějších prezentací potom a představování toho, co se s tím CRMkem dá udělat, ale tohleto je jedna z kategorií. No a poslední je, a bývá to poměrně častým jevem, je, že někdy to CRM je o zvýšení vnitřní efektivity. To znamená, pak, když zavede firma self-service, tak nutně tím driverem toho úspěšného projektu nebyla vlastně ta spokojenost toho zákazníka, ale optimalizace nákladů. A pak můžou být další cíle. Máme cíl, že chceme být nejlepší v oboru? Ano, nám stačí, tak jenom, aby jsme jako nezaspali a neujel nám vlak. Chceme být masivně mobilní, což je dneska obrovský trend. Dneska vlastně obrovský trend a Gartnerova predikce je, že vlastně do 2 let 60% obchodních aplikací pro obchodníky bude na mobilech. To je to opravdu obrovský trend. Masivní využití sociálních sítí. My jsme mohli udělat a máme konferenci, která se půl den, 5 analytiků věnuje jenom sociálním sítím a jak se dá využít v customer servisu, jak se dá využít v customer salesu, jak se dá použít pro marketing. To je obrovský fenomén, protože vlastně dneska mám na sociálních sítích aktuálnější data o zákazníkovi, než je mám ve svém CRM systému. No a jak se tam dostaneme? O tom vlastně bude hlavně tady ta konference. Čím tam pojedu? Je to auto, je to loď, jsou některé prostředky, kdy můžu jet s jedním prostředkem, někdy to musím jako měnit, abych se tam vůbec dostal, tak musím těch prostředků zvolit víc. V oblasti CRM, tam je samozřejmě taková to obrovské rozhodnutí a pak, že byste si měli jednu věc odníst, pak, že vybíráte CRM systém, pak, že byste si jednu věc měli odníst, ať už z těch prezentací, a nebo z těch diskuzí, které pak budou, a tam bych tako trochu inzeroval se té diskuze aktivně účastnit, protože tady bude řada chytrých hlav a řada zkušeností vlastně s implementací těch projektů, tak kdyby měla být jedna věc, tak vedle toho si stanovit samozřejmě vizi, tak v té technické oblasti stavíme CRM jako součást našeho ERP nebo jiného, máme tady i zástupce z bank, tak stavíme to jako nad nějakým core banking systémem, jako jeho součást, nebo si stavíme takový ten velký CRM balík, který obsahuje v oblasti CRM vše, a nebo si to budeme dělat z takzvaných best of breed řešení, ze kterých to poskládáme. Ono zajímavé dneska je, že byl takový trend, že někteří dodavatelé říkali vlastně, že to všechno bude v tom jednom systému, pak se to vlastně ukázalo jako v tom ERP, byla taková častá vize, pak se vlastně ukázalo, že je tam prostor pro samostatnou kategorii CRM software, no a to bylo velmi inovativní před nějakými 15-20 lety, ale pak se vlastně z některých těch velkých CRM balíků staly vlastně už taky jako ty legacy a proto začaly objevovat ještě noví dodavatelé, kteří zase dělají jako inovaci v některých těch oblastech, jako jsou sociální sítě, mobilita a podobně. Nechal jsem tam i tu kategorii vyvinout si ten software, skutečně já jsem tam teda dal se smajlíkem, protože jako fakt to ještě některý klienti zvažujou, ale jako je to určitě jedna z cest. Včera jsem viděl jeden dotaz zákazníka, který řešil, že by si vyvíjel svůj vlastní portál a ptal se na nějaký technické vlastnosti, takže i to se stane. A pak samozřejmě my se tam můžeme dostat tím, že budeme implementovat nějaký software u nás ve firmě, nebo si ho budeme pronajímat v cloudu, mobilní aplikace, to jsem již zmiňoval. Můžeme to dělat v biznesu, což je vlastně jeden přístup k tomu, jak takový projekt řešit, a je to, nebo tam může být naše IT, který je v tom zapojený. Tak rozpočet, politika, úroveň znalosti a školení zaměstnanců, to je to, co ovlivňuje ty způsoby dopravy.
Co je CRM vize a strategie a proč jsou důležité? To by měla být ta základní message úvodní prezentace. Normálně CRM ve firmách často dopadá tak, já jsem to tam nakreslil tím takovým tím autíčkem, ale dost často ta implementace dopadne tak, že vlastně ta firma dělá pořád to samé. Že si se naimplementovala software, ale vlastně reálně nic nezměnila. Co to přineslo? Nějaký lepší reporting a nějaký lepší přehledy. A pomáhá to dost často jakoby vnitřně těm zaměstnancům někdy teda, dost často vedení, jo, že jsou jako lepší přehledy toho, co se děje. No a já jsem chtěl dát takovou řečnickou otázku, jestli to je ta správná cesta, jestli to je to krásný sportovní červený auto. Není, pakliže není, co to teda je? My máme Gartnerovy definice CRM je, že to je business strategie. Je to business strategie, která je založená na růstu obratu, zisku a loyalty zákazníka nebo spokojenosti toho zákazníka jakoby prostřednictvím organizace okolo zákazníka. Že tu firmu jako postavím okolo zákazníka, segmenty rozdělím podle zákazníka a tím, že uspokojím toho zákazníka, tak právě ten růst se snažím udělat. Jo, ono se to zdá jako zřejmý, ale vidím, že někteří kejvou, jakože ne vždycky pak v té firmní praxi to tak vlastně je. Jo. Mám vlastně produkt, teď ho jako launchuju na trh, věnuju se tomu, co já budu dělat, už mít se věnuju tomu, jak to vidí nebo vnímá zákazník. Tady možná zeptám, abychom se trochu rozhejbali po ránu, kdo z vás třeba má nějaký formální proces, jakože si lidi zjišťují, jaké to je být zákazníkem. Jo, takže nejenom, že sbírám, co se ten zákazník myslí, ty formuláře, které teda po vás taky budeme chtít, abychom věděli, co se vám na té konferenci líbilo nebo ne, ale kdo z vás má formální proces toho, jak postavit vlastně vedení před to, jaké to je být zákazníkem, teda bez toho, že by ty zaměstnanci věděli, že jsem jako to vedení, jo? Jako jestli to je nějaký proces jako toho customer experience managementu. Kdo z vás to má, měří, ví? Jsou tady, super. Takže určitě je to jedna z oblastí, když se bavím o tom, jak je to jako ve vztahu k zákazníkovi, tak ta strategie je právě založená na tom, že tady těch rukou by vlastně mělo být víc, protože to je vlastně to, o čem CRM je. Samozřejmě jsou tam i technologie a jsme na konferenci, kde to je o výběru CRM, takže my z těch technologií neutečem, budou tady partneři, budou tady dobrý příklady řešení z praxe, který uspěli nějakým způsobem. A určitě o tom budete debatovat potom, protože o tom to je, se vlastně ptát na ty specifické otázky, které se vlastně týkají vás. Ale ty CRM technologie, ta definice je, že umožňují lepší pochopení zákazníka, možná se tam lépe dostat k tomu zákazníkovi a komunikovat přes více zákaznických kanálů. To jsou takový základní parametry toho, co CRM je. Jak byste asi čekali od analytické firmy, tak je to o spoustě frameworků taky. A jeden z frameworků, který už vlastně 20 let celkem úspěšně používáme, je 8 stavebních bloků CRM, což je jakýsi benchmark toho, co bych měl vědět předtím, než se pustím do CRM projektu. Já to jenom krátce projdu. Samozřejmě velký rozdíl, jestli jsem malá firma, anebo jestli jsem korporace. Na druhou stranu, i malá firma musí vědět, co je ta vize, proč to vlastně dělám a jak to budu měřit. Jakou strategii se tam dostanu, jaký dojem z toho bude mít zákazník, to je ten yin-yan, co je tam uprostředka, já nevím, proč bliká ten, ale ten yin-yan uprostředka, jak je ten zákaznický zážitek a jakým způsobem to ovlivňuje interně tu organizaci. Jestli třeba ta implementace potom přináší to, že mezi sebou začne komunikovat marketing a sales, v případě, že tomu tak není teď. A nebo jestli spolu začne spolupracovat service a sales. Je to propojení, že když ten, kdo obsluhuje toho zákazníka, tak vlastně zároveň je tam to propojení vlastně na obchodníky, protože dost často ty obchodní příležitosti vznikají právě v té interakci s tím stávajícím zákazníkem. Jakým způsobem vlastně nastavím procesy, jakým způsobem se postavím k datům, což není primárně technologická záležitost, protože vlastně u těch dat jde o to, kdo za ty data odpovídá. Znamená, že tam nastavení systému bez určení toho, kdo třeba odpovídá za to, že je dobře ten kontakt v databázi, tak bez toho ten systém vlastně nepomůže. Tam samozřejmě ta technologie může pomoci, teda ta čistí, hlídá, ale většinou je to o tom, jakým způsobem vlastně funguje to, čemu říkáme data governance, to znamená, jakým způsobem vlastně kdo je odpovědný za ty data
a jaký to má pro něj benefity vlastně. Protože to často třeba bývá jiný pohled salesu a marketingu. Obchodník potřebuje prodávat, potřebuje šoupat, potřebuje samozřejmě kontakty, ale zase nepotřebuje mít tak přesný jako marketing, protože nedělá velký kampaně. Na druhou stranu marketingu by se strašně hodilo, kdyby třeba ten obchodník opravdu ty data udržoval úplně v pořádku. A teď do toho jde vlastně, že ty úplně nejaktuálnější data jsou třeba na tom LinkedInu, kde ty klienti to o sobě updateují. To znamená, že celý tohle není primárně technologická záležitost, ale vlastně rozmyšlení si toho, co je ta moje ambice v té oblasti, jaký to má pro mě přínosy, jakým způsobem to budu řídit. CRM technologie jsou tam, jsou důležitý. My jako Gartner hodnotíme řadu technologických jako poskytovatelů, dodavatelů. CRM Guide má asi 250 položek, je to prostě 250 firm, které dělají něco ze CRM v různých kategoriích. A já ty kategorie, ty kategorie pak mám ukázané. No a CRM metriky, jakým způsobem budeme hodnotit? Jakým způsobem hodnotím úspěch? A není to o tom, že stavíme nějaký komplexní systém, komplexní metrikový systém, ale je to o tom vědět, co je dobře. V rámci našeho modelu máme rozvinutých 5 úrovní úspěšnosti CRM, kdy vlastně ten první je o tom, že vlastně to mám hodně hektický a hodně jako rozpadlý v té firmě. A ten pátý je o tom, že mám vlastně ty CRM procesy ve všech těch 8 kategoriích optimalizovaný nejenom ve firmě, nejenom v rámci těch sil v rámci firmy, jako ten marketing a sales, co jsem zmínil, ale skrz celý value chain. Bavili jsme se tady s kolegama ze Škody, že nastavit CRM ve Škodě znamená ne ho nastavit jenom pro Škodovku, ale vlastně ho nastavit i pro ty distributory, že jo, a pro ty zákazníky. A to je prostě celý value chain, který do toho vstupuje. Ty menší firmy potom to vidějí z té strany toho zákazníka. Tak, a Lukáš už tam významně stojí, protože uplynula moje čtvrthodina. Klíčová takeaways. Co by mělo být to, co si odníst, a to, co my si slibujeme, že byste si z té konference měli odníst a z té úvodní prezentace. Ta první věc je, že CRM je cesta. Je to opravdu o tom, že mám dlouhodobou strategii, že chci nějakým způsobem tu firmu růst a není to jednorázová záležitost. Není jedno řešení CRM pro všechny vize. To je jakoby ta základní message, tak proto jste tady, abyste ty vize mohli porovnat, abyste se o nich mohli pobavit. My si myslíme, že 8 stavebních bloků je dobrý základ. Většina organizací, které vidíme, je v tom druhém stádiu, kdy to není úplný chaos, ale je to hodně na začátku. Na spousta těchto otázek a odpovědi na ní zazní na této konferenci. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a přeji vám, aby se vám konference líbila. Děkuji.